Tak, dobrý den, vítám vás zpátky z oběda a na první ze tří přednášek, který jsme si pro vás připravili na letošním Linux Days s kolegy ze Seznamu, a které mají jednu věc společnou, budeme mluvit o SCIFu. V téhle konkrétní budeme mluvit o službě Prometheus as a Service, kterou s kolegy vytváříme už zhruba rok a vidíme ji jako budoucnost monitoring platformy, jednotné monitoring platformy Seznamu. Co vlastně je ten SCIF? Je to interní název našeho privátního cloudu, Seznam Compute Infrastructure. Proč to děláme? Věříme tomu, že vlastně v našem objemu, v naší škále jednotek tisíc serverů, možná i přes 10 000 už dneska, to dává smysl a Amazon už pro nás není úplně varianta rentabilní. Takže a vzhledem k tomu, že i vlastně ve strategii máme vlastní datacentra, konkrétně dvě, přímo vlastní jedno, kde hostujeme, tak si ty věci stavíme prostě in-house. Stavíme to na open source technologiích a součástí toho je i vlastně postupná transformace technologické divize, která probíhá už posledních několik let a v podstatě spočívá v tom, že původní adminské týmy, které kdysi se staraly o ty produktové komponenty, mapy, S-click, výdej reklamy, tak postupně přechází na specializované týmy, které se věnují konkrétním technologiím, které tvoří vlastně páteř toho SCIFu a tu celou vlastně platformu, kterou využíváme, a ty jednotlivé produktové divize si vlastně přebrali postupně správu těch svých služeb přímo pod sebe, buď to mají vývojáři, anebo tam vytvořili dedikované SRE týmy. Kromě téhle přednášky nás teda čekají ještě další dvě. Zítra budou mluvit kolegové Michal Toužín a Miroslav Bezdička obecně o SCIFu, které stavební bloky ho tvoří, a zároveň to bude v té první části od Michala Toužína a v té druhé bude mluvit Miroslav Bezdička o tom, jak si stavíme vlastní servery a jak vypadají zhruba ty naše vlastní datacentra. Bude to zítra od 12:30 zde v této místnosti. A přímo po mně budou následovat kolegové Petr Krch a Radim Lipovčan a budou mluvit o tom, jak staví další ze služeb SCIFu, konkrétně Kafka as a Service, ale není to příliš orientované na tu službu, budou mluvit obecně o tom frameworku, který zvolili tvoří vlastně aspoň minimálně pro jejich tým jednotný framework toho, jak by služby chtěli vlastně stavět. A já věřím, že to je i budoucnost toho, jak to budeme dělat, nebo budeme moct sdílet mezi jednotlivými týmy i ve SCIFu. Co ale čeká teď nás? Budeme se bavit o tom, jak stavíme vlastně centrální Prometheus stack v Seznamu. Nejdřív si představíme, co to vlastně je, jakým způsobem se to dá škálovat, jak vypadá aktuální stav, co jsme si definovali za požadavky, architekturu a jakým způsobem to jednotliví zákazníci, vývojáři nebo další SCIFové týmy můžou konfigurovat. Jak řešíme nebo jak máme v plánu řešit externí monitoring, metamonitoring, a samozřejmě nemůže chybět i část o tom, na jaké problémy jsme narazili a jaké máme plány a výhled do budoucna. Ještě jeden obecný slide, než půjdeme do těch techničtějších věcí. Co je vlastně funkce monitoringu? Včera někdy v 8 večer jsem našel definici, že vlastně každý monitoring systém by měl do nějaké míry poskytovat tři funkce. Měl by umožňovat alertování, podporovat debugging a umožňovat náhled na dlouhodobé trendy toho, jak ten systém se v čase chová. Jednotlivé pilíře monitoringu nebo prostředky, kterým toho je možné docílit, se považují obecně za čtyři: metriky, tracing, ať už distribuovaný nebo ne, continuous profiling a logy. Rozdíly mezi těmi prostředky jsou vlastně v tom, do jaké míry umožňují tu dlouhodobou agregaci, to znamená zobrazování těch dlouhodobých trendů, a kolik kontextu sebou vlastně nesou. Typicky, pokud chcete vidět objem requestů, který chodí na vaši službu, a třeba vlastně objem chyb nebo vytížení jednotlivých endpointů, metriky jsou pro vás úplně v pořádku. Naopak, když chcete debugovat konkrétní problémy s tím distribuovaným systémem, tak typicky potřebujete například tracing nebo aspoň logy, které ale vlastně nejsou konkrétně ty logy příliš hodné pro nějakou vizualizaci dlouhodobých trendů. Už jenom proto, že těch dat je prostě příliš mnoho. Takže tam se typicky používají metriky.
Teď si povíme něco o Prometeu, co to vlastně je. Představíme si ten ekosystém kolem něj. Je to kolekce nástrojů pro monitoring a alerting na základě metrik, to znamená pouze jednoho z těch čtyřech pilířů. Vytvořili to vlastně vývojáři ve firmě SoundCloud zhruba před 10 lety. Inspirovali se ve velké míře interním Googlým nástrojem Borgmon, později přejmenovaný na Monarch, nebo po nějaké evoluci, asi i technologické. Nicméně není to projekt, který byl závislý na jedné firmě. Od začátku, nebo téměř od začátku, je to členem Cloud Native Computing Foundation jako druhý projekt po Kubernetu, takže věříme, že ta závislost na žádné jedné firmě tam nevzniká a zároveň kolem toho není postavený žádný business model jedné konkrétní firmy, jako je to třeba v jiných řešeních. Ty cíle, které oni měli od začátku toho návrhu, bylo, aby to byl systém jednoduchý na správu, jedna ideálně binárka, která v sobě bude obsahovat jak možnosti pro alertování, tak tu time series databázy a nějaké možnosti i vizualizace. Tak ať to je jednoduché rozjet i na jednom počítači, prostě na jednom notebooku, ale zároveň ať to do nějaké míry vlastně škáluje. Dalším aspektem, cílem, který měli, je multidimenzální datamodel, který bude umožňovat bohaté možnosti agregace a následně i dotazování, na což si vytvořili vlastní domain specific language PromQL. Pro co to naopak vhodný není, je pro trasování konkrétních událostí, protože ten Prometheus vlastně není, nebo ta jeho time series databáze není stavěná na data s příliš velkou kardinalitou, takže na toto hrozně vhodné není. Zároveň se jedná spíše o statistický monitoring, takže pokud vás zajímá každý jeden event, nebo prostě je pro vás rozhodující opravdu jako jednotky eventů, tak to není úplně vhodné, protože tam dochází na určitých úrovních extrapolací těch dat, například když počítáte rate nad určitým časovým intervalem. Z jakých komponent se to skládá? Centrální je Prometheus server, který se stará vlastně o sběr a uložení těch metrik, přístup k těm uloženým datům, ať už přes webové rozhraní, které sobě sám taky obsahuje, nebo přes HTTP API. Zároveň jeho součástí je několik možností service discovery pro ty nejběžnější compute platformy, Kubernetes, OpenStack, případně i nějaká statická konfigurace. Z toho vychází, nebo to souvisí s tím, že vlastně od začátku ten Prometheus byl velice opinionated ohledně toho, jestli ty data spíš jako sbírá aktivně on, anebo je do sebe nechá posílat. Ty vývojáři si vybrali vlastně ten pool model, to znamená, že ten Prometheus server má nějakou představu o světě na základě nakonfigurované service discovery a aktivně vlastně stahuje ty metriky k sobě. To znamená, že to umožňuje i nějaké alertování jednoduchým způsobem na tom, že nějaké ty cíle, ty komponenty, které on má skrypovat, nejsou dostupné. Další částí toho ekosystému je produkce metrik. Tam je několik možností, jsou oficiální klientské knihovny pro instrumentaci těch komponent jako takových, v několika jazycích a ve spoustě dalších skrz ty neoficiální knihovny. V případě, že provozujete systém, který není jednoduché instrumentovat a nejde očekávat, že to v dohledné době se stane, MySQL server, Linuxový kernel, Redis, tak, nebo nějaké síťové boxy, které podporují pouze SNMP, tak na to existují exportéry, který v podstatě fungují jako prostředník mezi tím systémem a Prometheem. Následně, pokud provozujete nějaké krátkodobé joby, tak na to je zase intermediary server, který se jmenuje Push Gateway a do kterého můžete pushovat ty metriky, ze kterého pak aktivně scrapeuje ten centrální Prometheus server. Další komponentou je Alert Manager. Jejíž jedinou funkcí, jak už název napovídá, je alerting, deduplikace, příjem alertů z Prometea, jejich deduplikace, grupování, šablonování a routing směrem k nějakým notifikačním backendům, typicky obsžíný nebo pageruty. Samozřejmě součástí je i nějaký definice silenců, pokud nechcete, aby nějaká věc alertovala, protože je třeba v řešení nějaká oprava, nebo inhibice, naopak, když třeba víte, že celý data centrum hoří, tak nechcete, aby vám přišla alert, že nedoběhl nějaký Hadoop job. Tak. Tady ještě vizualizace, jak to teda je poskládaný celý dohromady. A posuneme se dál k datovému modelu. Základem, jak už bylo naznačeno, je časová řada, time series, čemuž vlastně sloužil jako pěkný úvod přednáška, která byla teď před obědem.
Základní jednotkou je jeden sample, který se skládá z dvojice časové značky a té aktuální hodnoty. Ta časová značka je s přesností na milisekundy. A jinak tu time series jako takovou identifikuje dvojice názvu metriky a kombinace labelů. Každá unikátní kombinace labelů a názvu metriky tvoří novou time series. Typy těch metrik jsou hlavní tři. Prvním je gauge, který slouží pro sledování událostí, které nejsou monotónně rostoucí, takže může to být například teplota nebo využití disku. Oproti tomu counter právě trackuje ty monotónně rostoucí posloupnosti. Takže například počet requestů, které přišly od startu serveru. Na to navazuje histogram, který umožňuje sledovat ještě další dimenzi téhle veličiny, takže například latence jednotlivých requestů a celková od startu toho serveru. Tam se liší histogram, který ukládá tyhle ty observace vlastně do kumulativních bucketů. Oproti tomu summary už rovnou na té klientské části předpočítává ty kvantily. Jak to vypadá v tom formátu, který vystaví ta aplikace na nějakém endpointu typicky lomeno Matrix. A jeden z možných formátů, který je teda nejrozšířenější, ten textový, proti druhému, který je vlastně protobuffer, tak tady vidíme příklady vlastně všech typů. První dva jsou gauge, jsou Prometheus Engine Queries, který ukazuje vlastně počet aktuálně probíhajících dotazů na tom serveru v době, kdy to bylo scrapenutý. To, jestli uspěl poslední restart konfigurace, vypadá to, že jo, možná aj. A pak už tady máme countery, které vlastně ale tvoří ten histogram. Je tady suma nebo součet sekund, který byl stráven odbavením konkrétního requestu nebo těch requestů s těmito labely, to znamená get request na endpoint query range se status kódem 200, pak kolik těch requestů reálně bylo a pak jednotlivé buckety, které rozpadají tu latenci. Takže je vidět, že třeba do 5 milisekund bylo odbaveno necelých 1000 requestů, do 10 milisekund pak 43 000 a pak to postupně roste. Je vidět, že to statistické rozložení je spíše u dolní části toho intervalu. Jak to pak jde vizualizovat? Typicky tohle je to nejtypičtější zobrazení vlastně heatmapa, kde je vidět, že někde kolem té desáté se něco stalo, některé typy requestů se výrazně prodloužily a naopak vypadá to, že chodily nějaké rychlé 5 kila někde mezi 0 a 5 milisekundama. Zároveň tady vidíme příklady toho, jak nějakých primitivních dotazů v tom promptQLku. Těch funkcí a možností i joinování různých time series mezi sebou je velké množství, stačilo by to na samostatnou přednášku, takže tím se nebudem příliš zdržovat, protože máme toho před sebou ještě hodně. Jenom příklad, jak se dají definovat alerty a že používají ten stejný formát dotazů jako ty ad hoc dotazy vlastně pro vizualizaci. Takže tady podmínka, že když je počet neúspěšných requestů větší jak 10% a to trvá více jak 15 minut na průměru za posledních 5 minut, nebo tak přijde vlastně alert s nějakými labely, v tomhle případě severita page, a má u sebe nějaké anotace a popis, který jde šablonovat. Tak, jak to vypadá z pohledu škálovatelnosti? Základní setup, typicky jeden jediný Prometheus server, jeden alert manager a nějaká grafana s nativním Prometheus datasourcem, typicky pro, abyste mohli dělat dashboardy, nemuseli prostě psát ty ad hoc dotazy v tom Prometheus web UI. Negativa jsou zřejmé, když ten server potřebujete otočit, ať už kvůli upgradeu nebo že schoří disk, tak jste bez metrik a bez alertingu, takže dá se použít duální setup, kdy máte dva Prometheus, který scrapují stejnou sadu komponent. Mají tedy přibližně stejné metriky, protože vlastně scrapují v každý trošku jiný interval, takže tam jsou nějaké jemné rozdíly, ale v dlouhodobých trendech se to samozřejmě srovná.
co je negativní, je, že vlastně nemáte globální query endpoint, musíte nějakým způsobem přepínat ten data source na té grafaně mezi tím párem. Takže když jeden přestane fungovat, tak to přehodíte. A nebo tam můžete dát nějaký balancer, ale to za sebou zase nese jiná negativa. U Alert Manageru je ta situace trošku lepší, protože ten má nativní podporu přes pro clustering pomocí GOSIP protokolu. No ale byť Prometheus je relativně efektivní software, tak má své limity a ty nastávají zhruba nad 10 milionů aktivních series, kdy to sice nějak funguje, viděli jsme i větší instance, o půlku nebo i dvojnásobně možná, ale už prostě vás můžou ohrozit velké dotazy, který tam někdo neúplně uvážlivě pošle. A zároveň každý restart toho serveru, toho takhle velkého serveru, zabere klidně i 15 minut při přehrávání v write-ahead logu, takže to vám prodlužuje tu nedostupnost. Takže to typicky chcete rozdělit, máte teda další pár Prometheů, který scrapují trošku jiné aplikace, tak abyste omezili dopad těch chyb a vlastně tu nedostupnost v případě, že by ten Prometheus byl příliš velký, ale zase chybí globální query endpoint, takže to není úplně optimální. Můžete to vyřešit tak, že to budete vlastně ty podřízené Prometheus federovat z nějakého centrálního, ale ani to není ideální řešení, protože zase můžete narazit na limity buď železa, anebo opravdu toho softwaru. Takže vzniklo vzhledem k tomu, že Prometheus nechce cílit na tady ty velké setupy, tak vzniklo několik nezávislých projektů, které sdílí velkou část maintainerů, ale prostě je to nezávislý produkt. Sdílí i teda velkou část kódu, typicky time series databáze implementovaná stejně, pouze tak, že ten kód se vlastně vendoruje. I když jsou i jiné varianty, ty, které si vlastně přepisovali tu time series sami, ale to nevím, jestli bylo úplně rozumné rozhodnutí, ale jsou takové. Ty modely pro škálování Prometheu nad úroveň vlastně jednoho serveru jsou dva. Ten první je takzvaný remote read model, který počítá s tím, že u každého Prometheho serveru běží přidružená aplikace, takzvaná sidecara, která z něj vlastně vyčítá ty aktuální metriky, nebo ty aktuální data za poslední třeba období 2 hodin a odpovídá na dotazy z nějakého centrálního query endpointu. A zároveň ta sidecara vlastně pravidelně, tak jak ten Prometheus server, každé by default 2 hodiny vytváří nový blok, který už je v tuto chvíli read-only, tak uploaduje do centrálního storage, který je v některých případech S3, může to být v případě Thanosu i Swift. Pak tam je ještě víc komponent, třeba store vrstva, která řeší nějaké cacheování a vlastně funguje jako adapter před tou S3. A takzvaný rule node, který řeší vyhodnocování alertů a recording rule nad tím globálním query endpointem. Samozřejmě součástí je i nějaký alert manager cluster, tak aby to celé řešení vlastně splňovalo ty požadavky, co na ten monitoring systém jsou. Z pohledu komponent obdobná varianta je remote write model, který se liší primárně tím, že vlastně ty samotné Prometheus nativně podporují remote write a kontinuálně zapisují ty metriky tak, jak je ingestují do vzdáleného storage. Jinak to, že tam existuje nějaká query vrstva, store vrstva, ruler, to je v podstatě totožné. Tohle ty projekty mají společné. S tím, že v postupem let se dá říct, že tady ten model převládá, implementuje to mnohem víc projektů, Cortex, Mimir, Victoria Metrics a postupně to zahrnul i Thanos, který teda je jediný projekt, který podporuje i ten předchozí model, který jsme si ukázali, Remote Reap. Důvod, proč jsme si říkali o tom prvním, je, že ten je v některých případech jednodušší na správu a uvažujeme třeba, že ho použijeme jako záložní řešení v případě výpadku toho našeho centrálního řešení, které používá Remote Write a o kterém si budeme povídat za malou chvíli. Důležitý zároveň charakter tohoto řešení je, že při těch vyhodnocování těch dotazů z nedávné doby, těch dat, které jsou stále na Prometheích, nebo měly by být správně z pohledu retence na Prometheích, tak není potřeba na ně přistupovat, protože ty data už jsou se zpožděním několika desítek sekund, možná i sekund, dostupné v tom centrálním storage. Tak. Jaký byl pro nás výchozí stav seznamu zhruba před rokem?
několika málo případech, vím konkrétně o jednom, si tým provozuje pouze základní Prometheus stack, to znamená nějaký pár Prometheus, Alert Manager a SNMP exporter. Ve všech ostatních případech používáme Thanos v asi zhruba 20 nezávislých klastrech v tom remote read modelu, což ale není úplně optimální, vede to k duplikaci práce, zároveň ten Thanosí setup není úplně jednoduchý škálovat, je to teda velice robustní, ale ve chvíli, kdy se vám dynamicky mění ta zátěž na ten systém, výrazně navyšujete počet metrik nebo objem dotazů, tak není úplně jednoduchý to pak zase naškálovat. Takže od tohohle jsme chtěli ustoupit a zároveň není dořešeno sdílení metrik napříč klastry, což není ani tak jakoby technický problém, jako spíš organizační. Celkem ta škála pro představu, pokud provozujete nějaký taky stack pro Meta, tak je to asi 360 milionů aktivních series, což už není úplně malý. Největší setupy, o kterých víme, a některé z nich byly veřejně i představené, že je můžeme zmínit, tak je Grafana Mimir s nějakou miliardou series. Ale nevím, jestli existují větší, je to možný, že jo. V Google určitě, ale tam vlastně není veřejné, jaké řešení používají úplně oni. A rozhodně to není open source. Tak, jaké jsme si stanovili zadání? Chceme tedy jednu globální time series databázi. Věříme, že jsme schopní vlastně z naší škále to nějakým způsobem zprovoznit. V případě, že ne, museli by existovat víc z nich, tak určitě budeme muset vyřešit tu federaci metrik mezi tenanty tak, ať můžou využívat i metriky jiných týmů pro svůj alerting a inhibici alertu. Zároveň chceme, aby to řešení podporovalo multitenanci tak, aby se ty jednotliví tenanti, jednotlivé týmy nebo divize co nejméně ovlivňovaly. O Service Discovery obecně už jsem mluvil, protože to je nativní součást Prometa. Co ale chceme my zahrnout, je, aby ta možnost konfigurace byla co nejvíc jednoduchá a standardizovaná napříč seznamem. To stejné při vytváření recording rules alertů, ať existuje jeden způsob, jakým se vlastně zapisují, a je to hlavně pro ty zákazníky self-service. No? Ať nemusí, pokud někomu přijde page v noci, udělá nějaký hotfix a bude chtít napsat dočasný alert, který ho zbudí v případě, že se to znova stane nebo se stanou nějaké jiné okolnosti, tak hloupost, aby musel budit kohokoliv z observability týmu, aby mu mergenul nějaký alert. Takže základním aspektem celého toho zadání je prostě, že to musí být v co největší míře self-service. Co dalšího ty tenanti potřebují dělat? Budou určitě potřebovat konfigurovat alert manager, protože to je dost team specific věc. Můžou mít relativně i košatý routing, ale jsou nějaké případy, které jsou společné pro nějakou množinu týmu a ty chceme co nejvíc zjednodušit, ale zároveň těm pokročilým uživatelům umožnit nastavit ten alert manager klidně v nativním prometeovém formátu, pokud už přesně ví, jak to mají nastavené a chtějí to takhle zachovat. Samozřejmě nemůžeme zapomenout ani na externí monitoring a metamonitoring a nějakou autentizaci a autorizaci, jak pro ingest metric, tak dotazování a definování silenceu. No a čeká nás v budoucnu i billing jako podklad pro nějaké rozhodnutí, jestli máme víc škálovat, anebo naopak se soustředit na jiné části toho observability pilíře. To znamená, že budeme nějak naceňovat to, kolik stojí jedna time series a nějaká retence, tak ať i ty divize můžou prioritizovat, co vlastně od toho monitoringu chtějí a pracovat s těmi trade-offy vlastně mezi metrikama, logama, a porovnávat tu náročnost, kterou to vlastně znamená pro ty sci-fové týmy. Tak, jak vypadá architektura? Středobodem je Envoy jako centrální proxy, který je endpoint jak pro remote write, tak pro uživatele a grafany. Tam řešíme zároveň autentizaci a autorizaci. V případě uživatelů přes interní single sign-on, v případě strojového přístupu přes JVT. Centrální storage implementujeme pomocí Grafana Mimir, což si představíme v následující části. A jako storage těch dlouhodobých dat máme SCIF S3 storage. Co se týče sběru těch metrik, v podstatě ty hlavní compute platformy, které v seznamu máme, jsou už, dalo by se říct, dvě pouze, a to je Kubernetes a OpenStack. Zatím máme hotovou tu Kubernetes část. U té OpenStackové
Tam pracujeme s několika variantama toho, jak to budeme provozovat. Ta první, která už je možná i teď, je, že tenant si nakonfiguruje vlastně skrypování svých virtuálek přímo v rámci Kubernetu a tam to bude skrypovat jeho tamnější Prometheus, který my spravujeme, což není úplně optimální, ale je to možnost. Další varianta je, že si budou provozovat tenanti Prometheus nebo Grafana agenty, co jsou nějaké minimální verze Promethea, které v podstatě nepodporují alerting, nepodporují dotazování, podporují pouze sběr metrik a jejich zápis do centrálního storage, což samozřejmě sebou nese negativum toho, že to bude znamenat nějakou práci na straně tenantů a tomu jsme se chtěli vyhnout. A co asi se nakonec stane, je, že budeme nějakým způsobem napíšem nadstavbu nad nativním Prometheem OpenStack Service Discovery a pokusíme se doručit to tak, aby v podstatě jediné, co stačí, je, že když se vytvoří nová virtuálka, tak ta dostane nějaký label od toho uživatele a to je jediné, o co se musí starat. Dostane metriky a my budeme řešit vlastně to, kde se ty Prometheji pustí, jak budou škálovaný a všechno kolem toho. Což by znamenalo minimální overhead pro ty zákazníky. Trošku něco o Grafana Mimiru. Je to původně Cortex projekt, takže možná znáte ten původní název. Než to forkla vlastně Grafana Labs po změně licence. Co je základní aspekt toho je právě ten remote write jako jediná možnost ingestu dat, jak už jsem zmiňoval. To, že to je nativně multitenantní řešení, tam opravdu pestrá možnost, jak konfigurovat limity pro dotazování, celkový počet series, samplů. A věříme, že to je dostatečný pro naši škálu, protože je to ověření ve škále mnohem větší a to v Grafana Cloudu. Zároveň díky nějakému sdílenému hasheringu, které ty komponenty mezi sebou sdílí pomocí protokolu Memberlist, tak ty komponenty v podstatě sdílí stav, což zjednodušuje škálování. Že ty komponenty vlastně ví, kde by třeba měly ležet určité metriky podle toho, jak vychází jejich pozice v tom hasheringu. Což u Thanosu chybí a právě proto to škálování je složitější v jeho případě. Jak vypadá zápis, co se týče komponent? První na cestě je distributor, jako bestavová komponenta, která řeší nějaký relabeling, pokud je nakonfigurovaný, a HA tracker, který řeší deduplikaci dat z těch redundantních párů Prometheu. Další po cestě je ingester, jako první stavová komponenta, s tím, že ten distributor vlastně podle nakonfigurovaného replication faktoru ty data zapíše na jeden až případně tři ingestry podle replication faktoru, když je nastavený tři, tak ten zápis musí projít minimálně na dva ingestry, aby byl vlastně ten systém to považoval za úspěšnou operaci. A ingester už po nějakých dvou hodinách podle defaultní konfigurace ty hotové bloky vlastně uzavře a nahrává je do object storage, do které pak přistupuje kompaktor, který vlastně řeší deduplikaci toho replication faktoru a postupně vyrábí větší a větší bloky tak, aby to bylo efektivnější pro dotazování z dvouhodinových, 12-hodinové, 24-hodinové. Query path je v podstatě jednoduchá, aby tam těch komponent je víc. Rozdělené je to právě kvůli škálovatelnosti dotazů, tak ať i ty velké dotazy je možné nějak šardovat, o což se postará nějak ten query frontend, našarduje velké dotazy, umístí do schedulerů a jejich reálné vyhodnocení pak řeší queryer, který komunikuje v případě dlouhodobých metrik ze store gateway a ta zprostředkovaně z object storage, případně v případě krátkodobých dat, v našem případě 13 hodin, posledních 13 hodin dat je stále na ingestrech. Je tam několik vrstev cache, takže věříme, že ještě je před náma spousta místa kam růst. Jak to vypadá v našem konkrétním nasazení? Máme to napříč třemi datacentrami, v každém máme jedno mimirové AZ-ko, replication factor 3, jak už jsem říkal, a zone ever replikace. To znamená, že při tom zápisu se ty data umístí distribuovaně do všech třech datacenter, minimálně do dvou, ve většině případů do třech.
Používáme H-tracker, protože vlastně máme redundantní páry prometů, tak aby jsme měli duplikovali část těch metrik už na vstupu. A vlastně k současnému měsíci jsme na tom tak, že máme 64 milionů aktivních series a ingest rate nějaký 2,5 milionů samplů za sekundu. Ta celková škála je 360 milionů, takže je před námi ještě kus práce. A v S3 držíme asi 50 teradat. Aktuálně umožňujeme pouze dotazy na 28-denní okno, ale postupně to plánujeme navyšovat. Zatím žádná data nemažeme, máme prostě neomezenou retenci, jenom omezujeme to časové okno, ve kterém jde podkládat dotazy, vlastně, že je maximálně 28-denní. A zhruba, co se týče železa, tak je to nějakých 30 fyzických strojů per datacentrum. Nějaké kritéria pro kvalitu, které jsme si stanovili jako SLO, máme v případě dotazování 99% na dostupnost a to, že chceme, aby minimálně 90% dotazů se stihlo do půl sekundy a na ingestu stejnou úroveň dostupnosti a co se týče zpoždění toho, jak rychle se k nám dostanou ty samply a jsou dostupné pro dotazování, tak je do minuty. Očekáváme, že 99% samplů se k nám dostane. Tak, jak vypadá architektura sběru metrik v Kubernetu? Ty tenanti vlastně fungují tak, že přidají label namespaceu a pak si pomocí Prometheus operátor custom resource vytvoří service monitor, podmonitor nebo rule. A to je vlastně vše. Do několika minut se ty jejich metriky objeví v tom centrálním storage, což funguje na pozadí nějak tak, že máme komponentu Promptroller, která vlastně funguje jako kubernetí operátor, zjišťuje existující namespacy a v případě, že se přibude nějaký label na namespace nebo vznikne nový namespace s nějakým labelem a týká se to tenanta, který zatím v tom klastru vůbec nefiguroval, tak vytvoří nový Prometheus objekt, na základě čehož Prometheus operátor jako jedna z částí Prometheusu ekosystému, to není věc, kterou jsme si psali sami, vytvoří stateful set a další objekty, které jsou potřeba, aby ten Prometheus fungoval. A zároveň řeší ten Prometheus operátor konfiguraci toho Prometheus serveru v případě, že tenant přidá nějakou novou konfiguraci v rámci těch custom resursů, které vytváří ve svých namespacech. Bootstrap vypadá tak, že Kubernetes tým přidá nový cluster, my máme pak definované nějaké helm charty, jeden s CRDčkama a další s nějakými airbucky, který definujeme pro to, aby jsme mohli fungovat a je tam zároveň nějaký základ toho namespaceu SIF monitoring, na základě čehož my pak nasadíme ten zbytek automaticky v rámci buď trigované, anebo schedulované GitLab pipeliny, v rámci čeho se nasadí vlastně operátor a promptroller. Takhle to vypadá, když to dopadne super. Tohle je vlastně objekt, který nám ukládá ten Kubernetes tým do centrálního úložiště secretů, který definuje vlastně ty existující klastry, což my pak využíváme vlastně pro dynamickou definici těch existujících prostředí. A teď v krátkosti něco o tom, jak vlastně ty tenanti konfigurují tu službu. O části té konfigurace už jsme si řekli, konfigurace scrapingu a lokálního alertingu můžou realizovat vlastně sami nasazením custom resource objektů do Kubernetu, ale v případě, jak to dělají v případě recording rule alertů globálních a alert manager, na to jsme vybrali gitové repo centrální, kde každý tenant má vlastně svoji složku, kde má nějakou konfiguraci, má tam sadu Prometheus rulů a alertů, ať už v YAMLu nebo v JSONetu, tak ať je možné případně nějak generovat větší množství nebo naopak inkludovat nějaké knihovní funkce, proto ten JSONet, a nějakou zjednodušenou konfiguraci alert manageru. Jak to vypadá konkrétně? Ten tenant si vlastně definuje, které AD grupy můžou vlastně přistupovat na ty autorizované endpointy, jaké tenanty chce vlastně nebo metriky, jakých tenantů chce federovat na svém query endpointu a případně jakým tenantům dovoluje tu federaci dělat od něj a nějaké limity vlastně per tenant.
jak vypadá ten simple config, to asi nebude moc zajímavé, zejména pokud nevíte, jak se konfiguruje Alert Manager, ale jestli jo, tak věřím, že oceníte tu jednoduchost, že to je asi na 10 řádků a v tohle pokrývá naprostou většinu use caseů. To znamená, že v podstatě většina týmu potřebuje posílat nějakou množinu alertů do Obsidianu a nějakou množinu do MetroMostu a víc není potřeba řešit. Ale existují i nějaké složitější routingy, například tohle je náš případ, kdy tam máme ještě nějaké extra receivery pro Heartbeat pro účely metamonitoringu. Tak, externí monitoring. Co to je? Se s vám určitě někdy stalo, že vaše služba vypadala z interního pohledu dobře, ale možná jste přišli na to, že se k vám vlastně zákazníci vůbec nemůžou připojit, tak tohle je přesně ten případ, který pokrývá externí monitoring. Máme to zatím vymyšlené tak, protože to není ještě implementované, že budou existovat nějaké virtuálky mimo infrastrukturu seznamu a tam ty budou vlastně absolutně samostatné, nezávislé na naší interní infrastruktuře a bude tam Prometheus, Alert Manager a Blackbox Exporter, který umožňuje definovat prouby, ať už HTTP, gRPC nebo ICMP, které na základě toho, jak to konkrétně Prometheus scrapeuje, posílá buď na nějaké webovky nebo prostě na tak, jak to nastavíte. Ne, že bychom to zatím nepoužívali, ale každý tým si to řeší nějakým způsobem sám, do jaké míry zrovna měli buď potřebu, anebo schopnosti, nebo možnosti spíš teda, ale samozřejmě cílem je to nějak standardizovat a centrálně spravovat. Tak ať se tím ty jednotliví administrátoři dalších služeb, ať už CIFových nebo divizních, nemusí vlastně zaobírat. Tak to je výstup toho Blackbox Exportéru, jak to vypadá z pohledu metrik. Další, co nás čeká, tak je metamonitoring, klasická otázka, kdo hlídá hlídače. Že v celém tom stacku může dojít k několika závažným problémům, díky čemu se nemusíme vůbec dozvědět, že se něco děje. Může vypadnout Obsidiany nebo PagerDuty, můžou vypadnout alert managery do takové míry, že nebudou posílat alerty, může vypadnout centrální ruler mimirový, nebo všechny rulery, jich je typicky několik, anebo i ty samotné Prometheus. Další, ale v našem případě triviální, další situace, co může nastat, je, že se nedaří vlastně scrapovat ty komponenty. To ale díky tomu Service Discovery a pool modelu je vyřešené velice jednoduše. Jde na tom alertovat, takže spíš jde o to, když opravdu ty instance, ať už Prometheus, ruleru nebo alert manageru a Obsidiany přestanou fungovat. Řešíme to tak, že máme nějaký alert, který fireuje v podstatě neustále, dedikovanou routu v alert manageru a Obsidiany nastavené tak, aby v případě, že ten alert tam přestane chodit, tak nám přijde notifikace. Ale rozhodně je co zlepšovat, protože není to pokrytí úplně celé, stále nemáme pokryté to, když vypadne Obsidiany. Na to jde použít ještě další služby, jako minimální nějaké varianty Obsidiany, takže to vlastně zřetit za sebe a zároveň co se může stát, že vypadne pouze podmnožina Prometheus serveru, což zatím nemáme ošetřené, řešíme pouze ty globální výpadky. Nabízí se víc variant, jak to dělat, buď dynamicky vytvářet ty Obsidiany heartbeaty, což už tak děláme přes Terraform, takže to je vlastně o tom dodat tam nějakou automatizaci a šablonování, případně nějaký dedikovaný globální stack Prometheus serveru, anebo přímo záložní Thanos cluster, což je něco, co stejně budeme asi muset řešit kvůli monitoringu kritických služeb. Tak, oblíbená část problémy, na které jsme narazili. V podstatě, s čím nejvíc bojujeme, tak je ten samotný Prometheus Remote Write, který za běžného stavu funguje dobře, velice dobře, ale máme takovou věc, že děláme takové cvičení vlastní psychické odolnosti a zároveň i infrastruktury a občas vypínáme jedno ze tří datacenter, třeba na hodinu. A tam se nám začalo dít, že vlastně Některé ty Prometheus nám nedonahrajou data. Děje se to tak jako dost náhodně, takže to je tak, čím trávíme čas poslední dobou hodně. A myslím, že už jsme našli podezřelého, kterým je ten HA tracker, což nevím, jestli spíš nemáme prostor úplně jít do detailu, ale myslíme si, že tam vlastně dojde k nějaký reskondičně ve chvíli, kdy se obnoví ta konektivita a vlastně převezme tu primární úlohu Prometheus, který vlastně celou dobu si myslel, že se mu daří zapisovat data, tím pádem nemá potřebu nic donahrávat zpětně.
Takže tohle je něco, co musíme nějak dořešit, ať už v komunikaci s upstreamem a bugfixem, nebo možná i vlastně tím, že dropneme celý ten hátrk, protože jsou s ním i jakoby další aspekty spojené, jako že to zbytečně vytěžuje infrastrukturu, takže řešíme, co s tím. Zároveň potřebujeme nějakým způsobem omezit dopad problémů na jednotlivé tenanty, když vypadne třeba podmnožina ingestů nebo store gateway instancí, tak aby to neovlivnilo všechny tenanty, které jsou aktuálně rozprostřené napříč všemi instancemi. Takže chceme zapnout shuffle sharding a nějak, nebo takzvaný shuffle sharding, tak jak ho definuje Mimir, a omezit vlastně ten počet instancí, mezi které se rozprostřílejí ty data těch tenantů, tak aby ty dopady nebyly příliš velké. Což samozřejmě omezí i nějaké problémy typu noisy neighbor. No, co bylo hodně veselý, bylo, když jsme zjistili, že vlastně když se omylem smaže custom resource definice z Kubernetesho API, tak on to provede, nebo ten Kubernetes vlastně neprotestuje i přesto, že existují instance toho custom resource definition. Takže když se nám třeba stalo, že jsme smazali Prometheus rule custom resource definition, tak jsme přišli o všechny takové objekty v celém klastru, což v tehdejší provedení nebyl takový problém, protože to ještě jako neužívalo příliš mnoho týmů, ale v případě multitenantních klastrů, největších, které máme, které mají třeba 650 nodů, tak by to už nebylo už vůbec veselé. Teda. Takže tohle bude muset nějak vyřešit. No a pak jsme měli spoustu radosti s kompaktorem, takže proto tady píšu, starejte se o něj a dobře a on se vám dovděčí, protože když třeba kompaktor nějakou dobu nebude dobíhat, ať už to je kvůli jakémukoliv problému, tak se to za nějakou dobu začne radikálně projevovat v infrastruktuře. V tomhle případě to je počet bloků, které museli obsluhovat jednotlivé store gateway, no a to, jaké to mělo vliv na latence pro 90. percentil, no a jaký to mělo vliv na využití CPUčka na queryerech. Takže veselý to nebylo. A věřím, že jsme se poučili. Kde jsme se dále poučili, tak bylo shuffle sharding, který už jsme zapnout zkoušeli, ale evidentně to chtělo jít naplánovat a zároveň propočítat, protože tam byl i další problém, že v té škále, kterou jsme tehdy měli, to nebylo úplně jako jednoduchý navrhnout, protože to bylo prostě příliš málo instancí, příliš málo tenantů a zároveň velké rozdíly mezi těmi tenanty. Jo? Takže jsme měli vlastně jednoho obrovského, takže nebylo to úplně jednoduchý navrhnout. Teď už jsme v trošku jiné situaci, že to bude trošku lepší, ale i tak to chce rozvrhnout tak, aby se nestalo třeba tohle, kdy jakoby to rozložení velikosti o počtu series mezi jednotlivými ingestrami je tak velký, že některý z nich, a tady v tomhle případě ty dva největší, to ani nedali. Jo. To jsou ty díry v tom grafu. To je restart a než nahrál write a headlock. Zase zpátky. A co nás čeká v budoucnosti? Potřebujeme ještě víc věcí zautomatizovat, potřebujeme domigrovat ty legacy Thanos klastry, tak ať se dostaneme teda do toho stavu, že máme opravdu tu jednu centrální time series databázi. Budeme muset nějak dořešit monitoring kritické infrastruktury, který zatím furt zůstává v gesci těch jednotlivých týmů, ať už to je tým, který spravuje DNSko, síťaři. Další věc je zlepšit tu zkušenost, kterou uživatelé mají ze Service Discovery v OpenStacku, o tom jsem mluvil někdy v první třetině prezentace. A záhada je trošku, jak se nám bude dařit škálovat ty Prometheus servery, protože ty Kubernetes klastry jsou relativně velké a může se stát, že budeme taky narážet právě na limity toho, co ustojí jedna instance. Takže je otázka, jestli budeme potřebovat shardovat, ale i tím, že směřujeme trošku k tomu, aby ty Kubernetes klastry byly menší, tak věřím, že to nebude úplně potřeba. A budeme akorát řešit to, aby se optimalizovalo využití zdrojů, takže tam bude asi nějaký vertical pod autoscaler, tak ať nemusíme ručně měnit requesty a limity v Kubernetesu. No a postupně optimalizovat tu query path až do takové míry, že umožníme tenantům se ptát opravdu na ty trendové data napříč rokem, dvouma, třema. A to je vše. Máme možná prostor i na nějaké dotazy, pokud budou. No tak on nějak funguje, ten metamonitoring akorát...
Jo, dotaz byl, když tak mě opravte, jakým způsobem měříme SLOčko. Když jsem říkal, že vlastně ten metamonitoring ještě nemáme. Vy jste spíš myslel ten externí monitoring, předpokládám. Metamonitoring? To SLOčko, tak jak jsem popsal, měříme vlastně na prvním endpointu, který je uvnitř infrastruktury, takže to jako nemusí pokrývat tu celou uživatelskou zkušenost. To je ale takhle to máme udělané aktuálně, byť to není optimální, ale není to, že bychom vůbec jako neměli externí monitoring. Máme ho, ale prostě je to tak, jako, že my si spravujeme ten svůj a spousta dalších týmů si musí spravovat taky nějaké vlastní řešení. Jo. Cílem je dostat se do stavu, kdy to budeme celý spravovat my a budou to mít jako službu, jo, s nějakou konfigurací jednotnou. Otázka, kde až skončíme, jo? Jestli prostě jim to akorát naceníme a pak jim řekneme, poperte se s tím, jak chcete, prostě je toho příliš mnohodně, a nebo se bude muset přistoupit k nějakému whitelistingu těch metrik. Já si myslím, že a to je něco, co řeší vlastně všechny monitoring stacky, že ta využitelnost metriky, nebo to procento metrik, který se běžně využívají, je příliš malé, jo? Ale typicky jako metriky z node exportéru, většinu z nich vůbec nikdy nepotřebujete až do té doby, než řešíte nějaký průser. Takže pak je dobrý, kdybyste jim měli aspoň z nějakou krátkodobou retencí. Takže ten whitelisting ideálně, aby byl ne ani tak, že budeme ty věci zahazovat, ale bude tam třeba u těch neexplicitně vyjmenovaných metrik bude třeba retence jenom týden a u těch ostatních bude třeba roky. Jo, i ten income provoz, určitě. Tak vypadá, že je to všechno. Já děkuji za pozornost a se můžete těšit na kolegy.